máme trošku takový problém s tím, že památník lidí se samozřejmě bude zveřejňovat nějaké informace o tom, co se tady dělá. A ty informace, oni mají zprostředkované. A mají je zprostředkované ještě z doby totality. A historikové, kteří informace vyhledávali a zveřejňovali, sice to byl okruh jenom prostě takových těch zasvěcenců, málo kdo o tom věděl, co se tady odehrálo. Ale ty informace, které se za komunismu prostě nějakým způsobem soustředili, tak museli být po platné době. A ti historikové prostě jsou v pozici, to jsou vážení historikové, jsou v pozici, kdy nemůžou měnit to, co říkali předtím. Takže po revoluci a vězňové tábora trošku hovoří o něčem jiným. Trošku nás štve, že se stále virujou lži a polopravdy. A my samozřejmě, teď nám přibyla další práce s těma lžima a polopravdama bojovat. Třeba ta polopravda, že tady Romové umírali na nemoce, konkrétně na ten skořenitý tyfus. To není pravda. Víc jak polovina obětí tohohle tábora, 176, jich zahynula ještě do doby, než vypuknul první případ tyfu. Mm-hmm. A to je zdokumentovaný, my ty informace máme, prostě jmenovitě i na co ten konkrétní vězeň zemřel. Samozřejmě tam není všechno, hlavně teda umírali na ten hlad a zimu. A to znamená, že půl roku, než prakticky asi 4 nebo 5 měsíců, tak prostě umírali na tyhle ty záležitosti, ten hlad, zima, krutý zacházení, těžká práce a tak dále, mordování. A zbytek teda těch vězňů je pohřbených v Mirovicích. Ti první vězňové, kteří tady zahynuli, jsou právě byli pohřbívaní v těch Mirovicích, a to jenom proto, že prostě ten tyfus ještě do té doby nebyl. Miroviští se dozvěděli, nebo okolí, občané se dozvěděli, že tady prostě vypuknul tyfus, a samozřejmě protestovali, a proto se tam přestalo na ten mirovický hřbitov pohřbívat. To je jeden z takových jako silných důkazů. Ale ten flagrantní důkaz, ten prostě je v historických materiálech. Takže my víme, proč tyhle ty polopravdy a lži se vyrojujou. Oni se už vyrojují od toho roku 89, od 90. roku. My s nima nějakým způsobem neustále bojujeme. Teď je to o to horší, že to je jakoby oficiálně podaný. Já jsem ještě neviděl všechny ty tabule, neznám ty texty, budu se s tím muset seznámit.